Slavnostní vernisáž s názvem Cesta k radosti se uskutečnila 16. února 2016 v Topičově salonu na Národní třídě v Praze. Jedná se o výstavu fotografií předních českých fotografů, doplněná o práce mladých absolventů škol Jedličkova ústavu a přátel nadace Jedličkova ústavu. Je to ojedinělý koncept výstavy české fotografie, kde se prolíná svět předních českých fotografů, jako jsou Jan Saudek, Robert Vano, František Dostál, Jovan Desort a další, se světem mladých talentovaných fotografů. Vážené dámy, vážení pánové, bratři a sestry, soudružky a soudruzi. Přišel den, který určil pán. A byla to paní výkonná ředitelka nadace Jedličkova ústavu Irena Fodorová. Já bych prosil, kdyby šla ke mně a představila se nám, která řekla, že dnešní den bude tím, kde vernisáž umělců věnujících se fotografií zahájíme novou éru české, potažmo československé fotografie. Přátelé, máme tady celkem z nadace Jedličkova ústavu, máme tady celou řadu zajímavých prací. Ale nyní krok zpět zase k onomu celkovému pojetí akce. Fotografie, které tady máte možnost vidět, jak jste byli v těch čtyřech sálech, jsou celkem ze tří líhní. Jsou to především profesionálové. Skutečně ti, kteří jsou ozdobou České republiky do zahraničí a dokáží nás skutečně skvěle reprezentovat. Dále jsou tam účastníci semináře nadace Jedličkova ústavu, které vedl pan Roman Blaško. Poprosím tímto pana Romana Blaško, kdyby byl tak laskav a přišel zde. A pak jsou tam fotografie přátelů nadace Jedličkova ústavu. To znamená, vedle sebe jsou ti profesionálové nejčistšího zrna i ti nejryzejší amatéři. Tady v Topičově salonu probíhá dneska v těchto chvílích právě ten vernisáž. Od zítřka do příštího týdne do čtvrtka 25. února. Zároveň bych symbolicky mezi námi přivítal nejstaršího vystavujícího pana Bartolome Kolibára, kterému je 98 let. A tomu zatleskáme. A nyní bych poprosil výkonnou ředitelku, paní Irenu Fodorovou. Dobrý den, tak já děkuju panu Knotovi za krásné úvodní slovo. Já bych si dovolila říct možná něco k té myšlence, proč jsme vlastně tady, proč se naše cesty k radosti spojily. Nadace Jedličkova ústavu funguje už více než 25 let, je takovým docela stabilním kamenem na Vyšehradě, podporuje spoustu programů, které mají za úkol pomoct, připravit a vlastně usnadnit dětem a mladým lidem, absolventům, žákům Jedličkova ústavu a škol se
cestu do života. Předsedkyní správní rady Hradce Jedličkova ústavu, paní magistru Táňu Vátrovou. Dobrý den, já jsem vás chtěla všichni moc přivítat, chtěla jsem poděkovat všem, kdo se na téhle úžasné akci podíleli, protože mám velkou radost, že se nám to povedlo se takhle sejít. Samozřejmě děkuji všem, kdo darovali fotografie a také všem, kdo se vůbec podíleli na přípravě téhle akce. Takže doufám, že se vám výstava bude líbit a užijte si dnešní vernisáž. Děkuji. Čili já to prosím ukončím tím, že vám všem přeji jménem svým, jménem všech nás zde v předsednictvu, vám přeji šťastný den ve jménu radosti, života i lásky. K tomu nám dopomáhej Bůh. Amen. Mm-hmm.